Čau lidi, dnes si tady postavíme Gravitrax, jako vždycky. Mám tady dva nový sety, ještě nerozbalený. Náš dnešní cíl bude postavit random stavebnici, jakože úplně random, prostě random. A tady k tomu použiju tyhle krásné dílky, všechny od tohohle po tamto. A k tomu můj úkol vlastně bude použít tyhle dva sety, jak vidíte, od Gravitrax, krásně zaslaný. Tak, no, jdeme na to. A už se jde na to, takže začneme nějakým základem. Tady rychle masivně postavíme masivní věž, na který bude masivní patro. Tváře říkám, že bude masivní. Bude ještě masivnější. Nebojte se. Čau, jsem tady po kratší přestávce, to jsem vystřihal, tady jsem postavil jakoby takhle zemí, patro by se dalo nazvat. To mi zabralo nějakou tu hoďku, takže určitě like by se hodil. A tyhle ty dva sety jsem jako vyprázdnil celý, víceméně co jako nejvíc toho šlo. Jako prostě, že zase nemám úplně nemezenou možností. Tak jsem se nějak snažil, doufám, že mi dáte u mě odběr se zvonečkem, proč ne? A tady si vezmu kuličku a jdeme na to. Nebo víte co, tady mám vlastně ještě z toho jednoho setu 3 takové krásně barevné kuličky. A tak tady už mám 2 zelený a červený, tak se vezmu třeba tu modrou. Ať to pěkně vypadá. Tady mám tu modrou kuličku a asi vám jdu popsat, jak to funguje. Tak tady to se jde z toho horního patra, tady to dolů propadne, tady to pojede takhle s touhle dráhou, abyste se pořádně zorientovali. Tady je to, z toho přepne, tady to podjede tyhle 2 koleje, tady to může jít do 3 stran, ale většinou to tady jezdí rovně, nechci spojovat. Tady mi to vyhodí zase nahoru, sjedeme to zpátky do téhle rozdvojky, přepne šup. A na magnet zase vystřelí, tady krásně takhle sem do výtahu, načnem čudlík, vyhodí to nahoru, tady takhle si jede rovnou dolů až pěkně sem do cíle s takýma kuličkama. No tak já si myslím, že to můžeme jít zkusit. Jako párkrát se mi to nepovedlo, nějak mi to tady padalo, že jako nějaký ty koleje, prostě znáte to ty problémy, když to stavíte, prostě někde to zastaví, někde se to nezastaví, někde to vyjede. No tak to zkouším, teď už by to mělo být jako celkově promyšlení, tak to jede.
Dobrý, tak tady byl asi ten nejčastější problém. No. Dobrý, to jede. Tak to bohužel musím trochu ručně, na to nevadí. Tak, šlo to do cíle. Tak já si myslím, že pro dnešek máme postaráno. Já doufám, že dáte odběr, like, budete sdílet tohle video se svými kamarády. Pokud máte rádi Gravitrax, tak já jsem Nikolas, natáčím tady Gravitrax a mám takovou jednu výzvu. Byl bych rád, protože jako nevím, kolik lidí vlastně tohle zajímá, tak bych byl rád, kdybyste mi třeba do komentářů dali, jako napsali byste mi třeba, jestli je tohle zajímavý, jestli chcete, abych v tom pokračoval, nebo třeba si mám začít natáčet nějaký hry, nebo nějaký challenge, nevím, jak úplně chcete, tak napište do komentářů, pomůžete mi, dejte i odběr, like, já se s váma pro dnešek loučím a nashledanou.